bản thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu vào phần nghe luôn. Đấy, bây giờ mình sẽ bật cho các bạn nghe. Text číslo 6. Dobrý den, vítáme vás v našem hypermarketu Orion. Od 1. dubna vás čekají některé změny. V přízemí najdete stále potraviny. V prvním poschodí bude drogérie, ale nově také lékárna. Ve druhém patře bude další nové oddělení, oděvy. Ve třetím patře pak můžete navštívit restauraci. Text číslo 6. Dobrý den, vítáme vás v našem hypermarketu Orion. Od 1. dubna vás čekají některé změny. V přízemí najdete stále potraviny. V prvním poschodí bude drogérie, ale nově také lékárna. Ve druhém patře bude další nové oddělení, oděvy. Ve třetím patře pak můžete navštívit restauraci. Đấy, thì đáp án chính là ở tầng 1 các bạn ạ. Đấy. Nhưng là cái cửa hàng bán thuốc này thì sẽ được mở cửa mới ở tầng 1. Đấy, chúng ta sẽ cùng nhau vào cái câu thứ 7. Text číslo 7. Prosíme pozor! Na první kolej přijede vlak Intercity 550 Ostravan, pravidelný příjezd 18 hodin 10 minut. Vlak má 15 minut zpoždění. Vlak odjede ve směru Ostrava hlavní nádraží v 18 hodin 25 minut. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Text číslo 7. Prosíme pozor, na první kolej přijede vlak Intercity 550 Ostravan, pravidelný příjezd 18 hodin 10 minut. Vlak má 15 minut zpoždění. Vlak odjede ve směru Ostrava hlavní nádraží v 18 hodin 25 minut. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Đấy, thì đáp án đúng ở đây chính là vào lúc 18:25 các bạn ạ. Chúng ta sẽ cùng nhau nghe sang tiếp theo câu thứ 8. Text číslo 8. Pozor, pozor! Na náměstí můžete dnes koupit kvalitní české ovoce a zeleninu. Například firma Mela nabízí sladká červená jablka kilo za 15 korun. Firma Novák a Syn nabízí levné hrušky kilo za 25 korun a salát za 19 korun. Firma Hájek ze Znojma nabízí výborné okurky kilo za 22 korun. Přejeme vám příjemný nákup. Text číslo 8. Pozor, pozor! Na náměstí můžete dnes koupit kvalitní české ovoce a zeleninu. Například firma Mela nabízí sladká červená jablka kilo za 15 korun. Firma Novák a Syn nabízí levné hrušky kilo za 25 korun a salát za 19 korun. Firma Hájek ze Znojma nabízí výborné okurky kilo za 22 korun. Přejeme vám příjemný nákup. Đấy, thì đáp án chính xác ở đây là 25 củ các bạn ạ. Chúng ta sẽ đến với câu tiếp theo. Text číslo 9. Důležitá informace pro návštěvníky Šumavy. Penzion Relax a také kemp Černé jezero jsou zavřené. Hostel Jana je tento měsíc plně obsazený. Volné dvoulůžkové pokoje nabízí pouze hotel Alfa v Lipně. Text číslo 10.
Text číslo 9. Důležitá informace pro návštěvníky Šumavy. Penzion Relax a také kemp Černé jezero jsou zavřené. Hostel Jana je tento měsíc plně obsazený. Volné dvoulůžkové pokoje nabízí pouze hotel Alfa v Lipně. Đây thì đáp án đúng chính là ở khách sạn các bạn ạ. Đấy, ở khách sạn thì lúc nào cũng cần phòng hết các bạn ạ. Đấy. Đến sang câu thứ 10. Text číslo 10. Předpověď počasí na příští týden. Od pondělí do pátku bude hezky. Denní teploty budou kolem 25 stupňů Celsia. V sobotu očekáváme déšť a silný vítr. V neděli bude opět svítit slunce. Denní teploty budou kolem 20 stupňů Celsia. Text číslo 10. Předpověď počasí na příští týden. Od pondělí do pátku bude hezky. Denní teploty budou kolem 25 stupňů Celsia. V sobotu očekáváme déšť a silný vítr. V neděli bude opět svítit slunce. Denní teploty budou kolem 20 stupňů Celsia. Đấy, thì đáp án đúng chính là first sobotu các bạn ạ, vào thứ bảy. Và chúng ta sẽ cùng nhau kiểm tra đáp án. Đấy, thì như các bạn thấy là chúng ta đã làm đúng hết. Đấy, ở phần sau thì chúng ta sẽ tiếp tục làm phần 3. Đấy, còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Let's go now.